Jo. Co? Tak. Jako pokaždý vždycky, co jsi něco jako vytáhl a začal s tím jako nějak jako lítat nebo jezdit, tak vždycky to skončilo jako dost jako lukrativně jako. Já myslím, že máš startovat proti větru. To si dělá. Možná to potřebuje delší dráhu. Já jsem netušil, že to budeš prohánět po parkovišti tady. Má to táh nebo ne? Co? Jestli to má nějaký táh? Mám izolačku v autě. Ale to prostě nemůžu dělat. Tak ty si nesmí dělat hnedka plnej. Plnej jako ten. Nahoru. Já musím takhle. Pošli mi to do kufru. Bingo! A to nemá vůbec tak, ty vole. Možná ty motorky. To zatáhne.